Oba významní představitelé současného moderního čínského malířství se v dobrém slova smyslu doslova nakazili Evropou a jejich tvorba opravdu nijak nenavazuje na původní domácí čínské kořeny. Výstava obrazů u kamenného zvonu nazvaná The Reunion of Poetry and Philosophy signalizuje naprostou nezávislost a myšlenkovou svobodu obou autorů. A ta původní úvaha byla, že to bude výstava jenom Zhang Xiaoganga, který má velmi hluboké vazby k Praze. Miluje českou literaturu a často do Prahy jezdí. Nicméně potom pana profesora Lipenga, který je kurátorem té výstavy, napadlo, že by bylo vhodné využít těch prostor k nějaké konfrontaci. Tady máme jak Wang Guanghiho, tak Zhang Xiaoganga. Díla obou malířů interpretují dva hlavní směry čínské výtvarné scény. Je tu patrný vliv Kafkova Odcizení a také odkaz na umělé politické ikony a současnou neosobnost reklamy. Ono to je takový bipolární pohled na globalizovaný svět. Je to setkání dvou druhů propagandy. Jednak teda té komercializované, té biznisové a jednak teda té politické, kterou on jako dítě a mladý muž prožil, ale pro něj jsou to v podstatě dva druhy totality. Jedna ta komerční, která nás bombarduje reklamou, a ta druhá, která nás bombarduje také propagandou, ale politickou. Oba umělci jsou přáteli a mimo tvorbu je spojuje také láska k Praze. Sami tady několikrát prohlašovali, že by byli nejradši, kdyby mohli mít ateliér v Pekinu i v Praze. Výstava dvou výrazných čínských malířů v Domě u kamenného zvonu potrvá do 13. května letošního roku.